Takže zombíku, já tě zabiju. Brains? Jo, spadl mi z toho čepka, tak si ji vezmem. Tak jo, jdeme někam vlátit zombíku. Brains? Co jsem to slyšel, zombíka? A jo, mi si Lenger dodala. Ha. Budova. Tak a jsme tady. Hele, bouda, jdeme do ní. Píš domeček, než bouda, ale jdeme do ní, stráček. Jdeme dovnitř. To si děláš, srandu. No to je fakt super, jdeme zabít nějakýho zombíka. Ještě nějaký bude. Pojď. No, tak dobře. Angoucová síla. Ježišimaria, to jsem to udělala, ale byla to dobrý. No tak a konec. Doufám, že se vám líbilo, než mi dáte like, odběr a dejte nějaký pěkný komentář. Zatím nazdar. Bye bye. Nazdar lidi. Papa. A mimochodem, kdyby se vám dílo líbilo, no to už jsem říkal, a nazdar lidi, papa. Nazdar lidi, papa. A mimochodem, kdyby se vám dílo líbilo, no to už jsem říkal, a nazdar lidi, papa. Smile! Yeah! Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink. Čau lidi, mé jméno je Anakon42 a já jsem tu na YouTube úplně nový. A takže, jestli znáte youtubera neboli Genji Ninju, tak ten mě určitě zveřejnil na svém videu. To určitě víte, jestli se na něj koukáte. A jestli ne, tak to nevadí. Ale je to fakt super kamarád a fakt super youtuber, takže bych byl docela rád, kdyby se mu dali nějaký ten like nebo po případě odběr. A jinak, takže já bych natočil asi, o čem jsem to chtěl vlastně natáčet. A už vím, o tom podle mě nejskvělejším youtuberu na světě, což je gamer. A já mu dávám takovou úctu, že jsem díky němu začal točit na YouTubeko. Takže samozřejmě mám pro něj takovou úctu a takovou čest, že první video bude právě o něm. Je to fakt super youtuber. Jestli znáte, jak točí Futurecraft s Mentem, tak teď je nová série. Samozřejmě, že
Jejich ovce je moc krásná, barevná, hezká. Ale o tom se teď nebavíme. Takže gamer je prostě můj tak velký idol, že jsem se rozhodl točit na YouTube. Na YouTubeko, což je fakt super aplikace. Prostě videa a všechno. Jsou tam různý YouTubeři, což vy určitě víte, protože jste moc chytrý. Takže, jestli se vám toto video líbilo, tak bych byl moc rád za nějaký ten like. Samozřejmě i pro gamera, protože je to opravdu výborný YouTuber. A když mi dáte odběr, tak bych byl fakt opravdu moc rád, protože tohle video bylo moje první. Když tam mi můžete natočit nějak, napsat nějaký komentář, takže já už bych se pro toto video s vámi rozloučil. A ahoj! Hey! Raindrops. Hello guys, it's KY Vlogs here. Today I'm gonna do a vlog. That was good. So we have maths tomorrow, miss? So guys, actually I'm actually going to move on to the next lesson, so I'll see you guys later. Hello guys, we just got out early and yeah, we're going to our next class. Guys, shit! So, guys, it's actually dark. No, guys, it's just a power car, can we not make guys. Five noises? Guys, this is sick! Fucking God, power car! There's a power car! Is it actually there's a power car! Is it actually power car? Shit, yeah, it's power car. Let's put it wait, don't bloody marry someone! Okay. Slash off! Wait, no, whatever! Let me do bloody marry! And guys, there's a power cut. Why is this light so I know what. Boys, it's a power cut. It's a power cut. It's a power cut. Hey, it's a power cut. Right, let me do it. Wait, let me do the Candyman challenge. I'm not to do that. Yeah,
Hey guys, what's that sound? I think something just flushed. No, the tap just turned on. Come on, let's go science quick. Hey guys, what's science? Oh, you're just on candy, man. Were you just sitting in the toilet? Pumpkin. Oh, let's go. Turn your phone off. So, guys, basically, no one got food. So guys, we're going home right now, so yeah. I think that's enough for today, guys.